Cože? To nemyslí vážně. Vplížil jsem se do mé holky na 24... Ne. Ne, ten fischel tak dlouho, fakt ještě dlouho nevydrží. No tak jdeme na to. Nenápadně vplížit do jejího domu a tohle je Anetka. Dovíme. Holka, s kterou chodím a v tomhle videu jsem se rozhodl se nenápadně vplížit do jejího domu. To máš za baráky, zjistil za těch pár dní, co si spolu jí dát několik milionů, aby si mohla koupit takový luxusní barák. Zjistit, zda mě opravdu miluje. Tak se dívej až do konce. Lidičky, sledujte, za mnou se nachází Anetka. Hele, já nevím proč, ale... Mě jedno video taky trošku něco připomíná. Je to jsem teda u stejka, ale asi víte, o čem mluvím. Fyzi na každou svou holku, co má, je musí stalkovat. To bude další video třeba, já nevím. A ta by teď měla být v práci, je to tak, Fyzi? Jo, je to tak, mám to ověřený. No, doufám, že jsi to ověřil pořádně, Fyzi, protože kdyby tam byla a viděla nás, jak tam lezem, tak to by nebylo dobrý. No. Jako jste normální. Vy prostě tam si někde před Boglana vezmete žebřík nebo budete tam někde lézt do okna. A tam jsou lidi, jako to si budou myslet, to je normální. Máme, že je zavřená branka, tak musíme takhle bokem. Je tady super tady ta říka, takže pojďte se vypojit. Tak, dobrý, dá se tam vylézt? No, jde to, tak pojďte. Co? Jo, já jdu hned za tebou. Lidi, dostat se sem přes bránu bylo jednoduchý, ale teď začíná ta horší část, protože budeme se snažit se dostat do baráku. A to znamená, že musíme prohlídnout veškeré dveře a okna, jestli nejsou otevřený. No, obávám se, že s tím bude trošku problém, ale měli bychom chvátnout, protože Anetka dorazí za 2 hodiny. Takže kluci, začíná průzkum! Já bych to samozřejmě že nedělal, protože mě to přijde jako hovadina, ale na Fyziho místě, když to fakt chce udělat, bych tam nechal také kamery a utekl, abych zjistil, co dělá. Řeknete, že jsem trošku naivní, ale stejně ty vchodové dveře prostě zkusím. To bude tyhle robota, v auto, to mě zdivní. Čekat, kde máme Víťu? Ty se jako fakt myslíš, že by byl remčená, jo? Víťo, co tam děláš? Máme se tam rychle dostat. Víťo! Tolik času. Já zkoumám, jestli tady není nějaký tajný vchod na tomhle, jo? Není. No to teda, pěkně se ulejváš. No, musíme hledat, takže jdeme za tebou dolů a prohlídneš úplně všechno. No tak jo. Kluci, tady ty postranní dveře jsou zavřený. Máte tady nějaký omáčky? Jo, tady jsou ještě poslední humy, ale... To bude logicky všechno zavřené. Ach jo. Akorát se divím, že má Anetka taky dům za několik miliard, milionů. Jo, nadáma humy! Jako já bych určitě nenechával otevřené horní okno od domu. Víte, my horní patro nemáme, máme půdu, ale i tak tam bych to nenechával otevřené, kdyby šel pryč. Prostě musíme něco najít. Kluci, já mám nápad, tamhle dole je kůlna, tam by mohlo být nějaký lano nebo něco. To je pravda, Víťo, no. Měl bys tam pomáhat a ne si tady jíst švestky! No já už začnu pomáhat! Ty to nesnažíš, že říkáš švestky, vždycky říkám trnky, nevím proč. Jde dolů! Co? Lidi sledujte, Anetka tady má dokonce i skluzovku! Pusty, já jedu! Tak co když má Anetka ještě jednoho manžela a má tam děcko, kterému tam koupila skluzovku? Jo, humy! Já se zase prajcnul, ach jo, ale už to jde, jo! Já musíme rychle hledat, času moc není. Kluci, pořádně to prohlídněte! Sakra, tady je zamčeno. Kluci, koukejte, co mám, to je žebří! Wow. Tohle je fakt žebří. Jo, jdeme, pojď rychle k tomu okru! Jo, no lidi, tohle ten žebří rozložíme a vlezeme dovnitř. Jo, počkej, to je ten skládací. Aha, jsou debil. Víte, plán s žebříkem se nám povedl, což mám radost. No, upřímně, odsaď je i krásný výhled, ale není čas ztrácet čas, tak... A jako to nemáš klíče z toho domu. Já jako sice nevím ani, jestli jsou manželé, asi ne, ale i tak by mohli mít klíče od svého domu. Že kluci, pojďte dovnitř! Kdyby Fyzi měl klíče od toho Anetčiho a Anetčiho a Anetka by měla klíče od toho Fyziho. No bohužel, Fyzi, zumím, jsme se domluvili, že my dva už jedeme domů a ty na to budeš sám. Co? Tak to jste pěkně posrali teda, já jsem vás tam chtěl vidět taky. No, to si děláte legraci! Děláme, ale aby se tam nenudil, tak s Vítou jsme si připravili pár úkolů.
spolu, tady je, máš napsaný, tak chytaj. No, no máš, díky. Poté jí splnit a my už jdeme. Tak jo, Airpody. Ahoj, kamaráde. Lidi, jak můžete vidět, tak jdu, mám celý už jenom pro sebe, ne, což je bomba. No, ale měl bych se podívat na ty úkoly od klubu, je jich fakt to hodně. Koukám, že jich je pět a první ale, jsme podle mě... Asi 10 minut potom, co to zjistí, tak ten jeho vztah se rozejde a chtěl bych vám tady něco ukázat, opravdu moc. Poslední, kdo opustí akvárium, komentáře, jo. 50 000 korun. V tomhle videu se rozdělíme na tady byly příštěvojky. K novému stavu, těším se na stejkovou reakci. Hodně štěstí k novému stavu fyzi. Tak co na to řeknu stejk, že máš novou holku. Prostě... prostě přejou k novému, k dobrému stavu. No tak podle mě dlouho moc nevydrží ten vztah. Koukám, že jich je pět a první jsme dokonce už splnili. Dostat se do nic výborně. Jako další mě tady vyzkoušet saunu. Cože? No, já sauny moc nemusím, ale je pravda, že Anetka má... To má jako saunu do prdele v baráku. To už má za přítele tebe, tak... Jednou bohu, nachází se někde nahoře, takže pojďme se tam vydat. Lidi, tenhle úkol je strašný, asi pro mě úplně nejhorší. Je mi totální horko a jsem úplně spocený. Ani vlastně nechápu, proč tam kluci tenhle úkol napsali, takže rozhodně už jdu ven. Myslím si, že bych se měl i připravit a stihnout i další úkoly, protože Anetka... Já ty sauny taky moc nemusím. ...by měla dorazit už za hodinu. No, tak jo, myslím si, že je na čase tohle opustit. To máš kolu, jako že? Další úkol je najít deníček. Upřímně by mě samotného zajímalo, co tam Anetka skrývá. A když už jsem o ní doma, tak pojďme hledat. Musíme ho najít. Kurva, co to má za barák, ty vole? Říkám si, že největší pravděpodobnost je u Anetky v pokoji, takže pojďme se sem podívat. No, tady je to proč moc... Proč to má takové, ale proč to má postel pro dva? Proč to má miliardu postelí jak Fizi? No Fizi, jeho rodiče mají tam penzion, ale... Aneta tam nemá nic. Jako to tam byly sama, jo, takovém domě, no ale má to tam takové prázdné, podle mě se tam nedávno nastěhovalo a Fizi to koupil. Hezký, a mohl bych se podívat rovnou pod polštář. Ne, tady protože nic není a pod tím... Řekl, že je v práci. No a průměrný vplat obyčejné práce je, myslím, 35. No, takže to nemohla si koupit sama. Tady v tom šuplíku by to mohlo být, otevřeme. Lidi, sledujte! A to tak nepoznal, jako. Je napsáno Anetka, to znamená, že bude její. No, tak si ho pojďme přečíst. Lidi, Anetka si do toho deníčku toho zapisuje fakt to hodně. No, upřímně doufám, že se nedozví, že jsem se do něj podíval, protože asi by nebyla moc ráda. Ale pojďme si něco přečíst, třeba se tím něco i dozvíme. Třeba tady je taková říkanka. Film byl pro mě jako paprsek slunce všední mém dní. Jeho úsměv mě přináší... On ti pětletý dětka, který se snaží miliardu let zjistit, jak se Fizi jmenuje, tak to konečně ví Filip. Filip Zima, jo? ...radost a jeho slova mě hrála u srdce. Každý okamžik s ním byl jako kouzlo a já si uvědomovala, že jsem nesmírně zamilovaná. Chtěla jsem mu říct, jak moc mi na něm záleží a doufala, že i on to cítí stejně. Oh, lidi, to je moc hezký. A upřímně je vidět, že jsem splnil i další úkol. A to je dozvědět se, jestli mě Anetka... Proto tam zjistit, zda mé miluje mé? No, abych upřímně chtěl vidět, jak zjistit jiným způsobem. Zeptat se jí na kameru. Pravdu miluje. No, vypadá to, že jo. Takže výborně. To znamená, že bychom měli se rovnou vydat na další úkol. A teď jde domů a ten Fizi tam řve s kamerou. Protože další úkol je sledovat Anetku. Takže jsem podobně nainstaloval několik skrytých kamer a probojil se svým telefonem. No,
a teď je na čase se dokonale schovat. Ty to má v té kuchyni nemílá ani hrnek, ty vole, má to tam prázdné jak prase. Lidi, sledujte, momentálně se nacházím ve skříni, no, popřímně je to tady docela stísněný, ale... Tak nervy teda. Tady odsaď budu mít tajnou základnu, všechny kamery jsem napojil na telefon, dohromady mám 3. A upřímně, myslím si, že tohle teprve bude vážně legrace, takže určitě sledujte. No, no, teď už jenom počkat, než Anetka přijde. Měla by dorazit nejspíš už za chvíli, tak uvidíme. Lidi, sledujte, Anetka se momentálně... Tak tam nervy, ty vole, to je skříně. No, naše špionážní akce právě začíná, když asi by měl být už potichu, protože Anetka momentálně vešla dovnitř, no, tak já radši budu šeptat, aby mě neobjevila, protože potom bych měl opravdu velký průšvih, no, jak si můžete všimnout, tak momentálně je v kuchyni a vypadá to, že s někým telefonu... Teď v té kuchyni, kde je, jo? Teď to tam je úplně prázdné. Prosím tě, to tam ještě není nastěhovaná, nám to dělá. Cože? Kdo to může být? No, snad je to jenom nějaká její kamarádka. A to se jako nemůže telefonovat, takže to je její mamka, takže to je její teďka, takže to je její, nevím, no, kámoška třeba. Ale je to opravdu zajímavý, docela by mě to zajímalo. No, mě zajímavé, že to je přítelkyně telefonuje s někým. Koukejte, Anetka vyšla mimo záběr, což znamená, že teď ji momentálně už nevidím. Ajaj, no, mohl bych na to využít tohleto svoje... To si schoval určitě líp než do skříně. ...kutíčko, který když se podíváte, tak má dokonce na sobě i kameru, takže já tady pokusím... A to bude určitě nenápadné. ...víc skříň a vyrážím s ním, snad budeme mít i lepší obraz. Lidi, tohle je skvělý, nejradši bych tady jezdil hrozně rychle, ale bojím se, že mě Anetka objeví, no tak musím hodně nenápadně, pomalu... Hodně nenápadně. Tyjo, to je super záběr. Oh, co? Ne, sakra, Anetka objevila autíčko a zničila ho, ne. No, to se nedivím, abych to udělal taky. Ach jo, přišel jsem o to nejlepší. Aha, takže Fizi ju nemiluje, protože říká, přišel jsem o to nejlepší, jo, auto. Aha, takže Fizi má radši auto než ju. Je tady už Bentley, sakra. Tak tohle není dobrý, to není dobrý, jestli mě objeví, tak mám opravdu obří průšvik. Mluv. Hele, 24 hodin, ne. Tohle byla fakt blbost, promiň. Já jsem tady točil video. No tohle video neskončilo úplně nejlíp, protože tenhle nap... Takže se s tebou rozešla. Rozhodně nebyl dobrý, ale jestli chcete další video s Anetkou, tak pojďme dát takových 50 000 lajků. Ale úplně si někdy toho nechce, protože už žádnou nemáš. Ach jo, Fizi, tak se mějte hezky a pro další reakce, dávajte lajky, odběry a čau.